Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Tak jestli mám tohle říct, tak bych si to nejdříve mohl trošku prohlédnout. Tak co vidím v prvním sloupečku? 6 plus 6, 36 plus 6, 46 plus 6. Já tady všude vidím 6 plus 6. Že by mě to nějak mohlo pomoci. 6 plus 6 to je, rovná se 12. To už vím perfektně na spaměť. Čili přelazlo to tam o jednu desítku dál. Jednu. 36 plus 6, to by mohlo také přelézt tu následující desítku, to je 40, takže 42. Aha, a 46 plus 6 zase se dostaneme přes první následující desítku, takže to je 52. Aha. Takže tento první příklad mě může pomoci při, při podobných příkladech. Tak, ale to se mi zdá hodně lehké, a já si to teďka stížím. Nebo i vy. Teď jsem to počítal od zhora dolů, a teď to zkusím spoda nahoru. Já nebudu nejdříve počítat ten příklad, který mi může pomoci. Pokud si ho chci uvědomit, tak si ho jenom uvědomím v hlavě a zkusím počítat hned ty těžké příklady. 42 plus 9 rovná se 51. 32 plus 9 rovná se 41. Protože tady i tady jsem si řekl v hlavě 2 plus 9 rovná se 11. Takže jak můžete pracovat v tomto cvičení? Můžete počítat buď od zhora dolů, to znamená, že si nejdříve pomůžete příkladem a potom tu pomoc použijete tady a nebo budete hnedka počítat tyhle příklady a zkontrolujete si to tímhle lehkým příkladem. Takže záleží na vás, jak si nastavíte obtížnost tohle cvičení, ale pamatujte si, že když najednou nebudete vědět, můžete si vždycky nějakým jednoduchým příkladem, který tam najdete pomoci. Tak se dejte do práce.